Čau lidi, já jsem Lukáš Bělák, vítejte u nového videa. Dneska jsme na úplně final urbexu. Tohle to asi nepůjde, že? Já se podívám. Podrží pro chvilku. A možná obejít by se to aspoň dalo. Je to možný, no. A dál asi nic, že? Jako, Že by tam byla můžu se podívat, jestli to nebude lepší a čum to prolezem, ne? Podle mě. Pičo, čím jsme lezli do těch? Polezu klidně. Hoši, tady možná cest... Ne, tak tam nejdu, ty pičo. Jako nevím, jestli to bude lepší. Abych to šel tam a hoši, abych to prcal asi. Tam už to je, vole, aby se splazil, to je fakt na piču. A to je to volné prolezem, ne? Au, piču, moje hlava. Já tam nejebnu hrudiči. Fakt ne? Ty pičo, tak pro vás to prolezem všichni, ne? A few moments later. Tak moje péro, kurva. Čo mě, doslova mi grife péro teďka. Prdel, no. Ok, skrze hlavu a prostě ramena bokem. Ty pičo, Ramena bokem. Příkol asi. A ramena bokem a teďka Aj kozy, kurva. Jo, no jasně, což tam. Jsem tam ještě péro. Pičo, když měl boulder, tak tam napravo, co mám. Dobrý úkol. Trošku zaprasený, ale chce. Jedno, kurva. Já jsem na housce, kdyby něco. Nechci jít první náhodou? Tak pojď. Ty pičo, ale to je to nastakovaný. Ale ta podlaha, kurva. Hoši, bacha, jo. Vidíte se pod nohy, fakt ať nespadnete. A když se máte čas se držet, tak se držte, jak chodíte. Jsou nějaký dokumenty úplně. Private faktury, ne přijaté faktury mají být. Tady bych se ještě podíval. Bacha na tu podlahu, vole, co to je kurva za značku? Kde? Hej, čum. Zkuste nedělat moc hluka, on tady venku hrozně slyšet. Tady je normální monitor, vole. Milion různých dokumentů. Neriskuj při používání žebříku. Už to začíná být větší. Nějaká main, bacha na ty čidla. Tam jaký čidlo, vole? Bezpečné, nebo je to alarm? Já s alarmem zkušenost nemám. Co? Že s alarmem... Romane, bacha, tak možná tam ten alarm není, jestli tam Romane. Ty ten alarm asi nejede. Romane, bacha, jo, ale tady nechcípneš. Tady se dá vylíst. Fakt to je kokotina. Počkej. Já si to zavřel zase, sorry. Toto si zavřel? To jsi nešel, ty kokot. Dobrý, Crip Farm toto. To je to pokračuje, jak kde byl. Sklad, chodba. Hej, čum na to. Tady to ne. Co? Že pod tím prošel. Fuj, tady To je zajímavý. Ať nepropadneš, Romane, fakt. Ještě jim budem platit škody, vole. Ty kokot. Dobrý, fuj. To se jakože jako praska tata. Šum, tady to nové oplocení. Ty mě nové vězení, vole, asi. Tam je co zajímavého, když to jako... Ale fakt. Podobně to bylo i v druhé budově toto. Jo? Tam byl nějaký mozaik. Hej, dobrý, borec hraje Hello Neighbor, vole, normálně. Jumpscare. Tady je to zadělaný, hej. Co máme backrooms? A tam to... Můžeme, no, tak počkej, jo. Roman má moc... To on má fakt ADHD, vole. Jo, to... Ono podobný bylo v Cukrovaru, nebo co to bylo? Scriptex hororu. Tady šel bych na druhou stranu ještě. Roman je jako kde? Jumpscare. Není, ale borec zmizel prostě. To je normálně, že paráda. Dobrý. Nezaměstnaný. Hej, ale tady to úplně smrdící, jde to, vole. No, takový úplně divný vzduch. Spíš mě čekám, že propadnem, vole, no. 5 lidí tady chodí. Neskákej, fakt. Dobrý, já z doma normálně cítím pivo, ty jsi takový alkoholik, že to není možný, kurva. Tady je normálně výtah. Čum. Ten dole tam, Jo. Hoši, čumte. Ty pičo, tady je výtah jak kokot. Dobrý, ok, trošku se bojím, jo. Tak se nechci tady propadnout, takže bacha.
Hej, jestli propadám, se nepropadám o jedno patro snad. Třeba. To je tak zlomená noha, ale to není tak hrozný. To je fakt obrovský lidi. Tam jsme byli, ty kokot. Nebo nebyli? Vlastně nebyli jsme u těch schodů. Tam má... Když to pojďte nahoru, potom se můžeme tam vrátit. To Asi jo. To jsou nějaký skříně. Ale ve skutečnosti tady fakt nikdo hrozně dlouho nešel. Ani na tom serveru všichni psali, že vole, tam nikdo dlouho nebyl, že by tam chtěl jít. Hej, dobrý, tady nějaká middle roomu. Jako bez debaty. Oh, hoši. Ty pičo, čumte na to lidi. Hoši, tak to je crazy. Počkej, možná tam fakt nešlapte, vole. Ty fakt nic není, ale tak to je nic. Co? Že Roman má zakázané. Romane, ty jsem se ani nepřibližil. Tady asi nic není, tady bych možná ani nešel, guys. Nebo? Tady to fakt je taky prohnutý ta podlaha. Výtah zase. Už si předou tady ti fakt neutíkáme, jo? Tady fakt neutečeme, to má 20 000 pater, vole. Kolikátý jsme patro? 4. nebo 5? A co je tohle ale za stroj, vole? Čím kolik ještě pater? Já nevidím ani nakonec. Ej, to jsou ještě asi 3 nebo 4 patra minimálně. A to je ta main budova, kde jsi nebyl. V těch ostatních si říkal, že nic moc nebylo, ne? Jako bylo to méně zajímavé než toto, nebo? Jo, o dost, kámo, tak tam nebyla, tam nebyly patra a to tam prostě... Ve všech? Jakože nic tam nebylo zajímavé, jako my jsme se měli vrátit. Prostě fakt obří, jenom otevřené, prostě ty schody nahoru tam nebyly. Co? Asi jo. Jo, to je zase stejně, já tam jsem říkala, že vole se to propadne. A je to fakt jako obrovský lidi, ty koko, to má kolik, třeba plně tak 8 pater minimálně. Oh, hej, Romane? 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 Buď kurva rád, že jsi tam nešel, jo, předtím. Romane, buď kurva rád, že jsi tam nešel předtím. Čo, tady jsou 2 ty plošiny, takže tam bude taky 2 a 1 spadla, piče. To je, vole, jakože o jednu navíc prostě. Ano, tam leze ten kokot. Víš co, spadne ta druhá v pohodě. Čum. Doprav zpět. Doprav tam, doprava zeleného skladu. OK. Tak tam sedne někdo určitě. Počkej. Hoši, chce to někdo projet? Nasadni tam Romana. Díry jsou fakt všude. Hoši, dívejte se pod nohy, jestli nechcete umřít. Vole. Seriózně, no všechno by vypadá stejně. Nelíbí se mi to. Tam, Romane, tam fakt nechoď, nemusí být. Pojď na ty schody. OK, v klidu, tak my jdem tady na schody. Dobrý schody. Chill, zůstanem tady. Je to půda? Tak se to ale zajímá. Třeba aspoň něco jiného, víš co? A už půda, to je divný, já jsem tam viděl aspoň. Ne, Není? tady se toto. Jo, Počkej, podívám se. Tam nejdem? Je, no. Tady bych nechodil, no. Já si taky, můžeme to obejít z jiné strany a můžeme projít tu levou část jako z jiné strany. Hej lidi, tohle bude pro dnešní video vše, doufám, že se vám video líbilo. Další za 2 dny na YouTube part 2, pokračování pivovaru, druhá půlka, pater. A jo, těšte se, že to Bergo ještě nemá a v neděli se uvidíme v 7 večer. Čau.